Čau lidi, vítáme vás u dalšího TFK. S Gakolem a na stejném serveru a za Soldiera aktivně! Já jsem si za Soldiera propůjčil tohle. Je to Reserve Shooter. Můžu vám ukázat. Mám ještě Bizona, ale Reserve Shooter je lepší. Ano, Gakole, diváci tě dneska slyší, možná špatně, možná dobře, já nevím, ale mám to na repráky, takže tady máme takovýho debila, který nám blokuje cestu. Už se nám otevřeli dveře. A už se nám zase zavřeli. Jdem za Pyra. Wow. Začala jsem s tím frapsem zase lagovat. Nekřič, prosím tě, Gakole. Mám to na repráky. No, šeptej radši. Ježišmarja! Hej, otevřeli se druhý dveře, dobrý. Za chvilku přijde Maty. Au. Cipni. Jdeme zase zpátky za Soldiera. Ten je můj neoblíbenější. Gakole, proč jsi u modrých? Jdeme k modrým. Ke mně... Tak nejdeme. Gakole mě teďka ukončil hovor. To nevím proč. Ale furt tam je, tak počkejte, já asi mu vypadl internet. Jo, nastal problém. Tak, no, ještě tam někdo není online, takže... Za chvilku oni zavolají. Ježišmarja. Ne, nikdo ještě není. A už nevolaj. Hello, everybody. Tak, toto se děje vždycky v 17.46. Gakolo záhadně vypadne Skype. Jak to? Našel jsem Let Rangera. Co nemáš? Ale můžu si vycraftit další mašimu. Co máš? Nemůžu jenom k modrým? Škoda. Já jdu k modrým, kdybych mohl. Proč jsi u modrých? Že nemůžu jinam. Jak mou habáku. Čekaj, já mám trošičku ještě. Tak. Ty máš Black Box, jo. Tohle je lepší než Black Box, vole. Nenávidím Pyra. Gakoule? Molex? CZ? To je trošičku divné, ne? Trošičku jenom, trošku. To vůbec nejsem já. Hej, cože? No proto. To seš ty, Gakoule? To seš ty? Za koho seš?
Za Soldiera, ne, za Spáje. Za Skauta. Tak za Demomena. Ano. Já zkusím ten nový item. Co blbý. Už jenom ten zvuk je hrozný. Já bych brokovnice prospáje, víš co? Každopádně, plánujeme s Gakolem. Řeknu, mám jim to říct, Gakole? O té hře jedné, co jsem doteďka hrál. Tak plánujeme vám novou hru, jmenuje se to Call of Juarez. Call of Juarez, já budu hrát gameplay na multiplayer a Gakol bude hrát single player, takže jsme si to trošičku rozdělili. Každopádně hra je dobrá a nestáhnete ji, ale my ji máme koupenou. Máme ji koupenou z ABCčka. Máme no, já taky, ale nevím kam se mi to podělo. And shut up, stejně jsou nejlepší první čtyři. Ano, Demomen. Mně se hrozně líbí, když máš u pera brokovnici a když dáš jenom zbraň, tak jako, a když dáš na ní, tak on jako natáhne a pak střílí. To nedělá Soldier. Tu zbraň. Ale tak jako jsem dali nám. Kde je Maty? On ještě tady není, že? Shut up! Co reload tu plameňáku? Dej toho! Já to mám na repráky, tak tě docela špatně jako ozývá se mi celý pokojíček. Nech toho, jsem ti řekl. Nech toho, jsem řekl. Ahoj, Gakole. Ježišmarja, kolikrát jsem řekl nech... Haha. Prčic. Pohodě. Když tak pojď k červenákům, ne, Gakole? Však kdyby to šlo? Jsem tam všechny zapálil. Mám kilu 36 a 62 zemření. To jsi ty? Ten sniper? Ne. Byl tak lag jako na item, znáš to, ne? Ty lagy na itemy. Jo.
Maybe. Wow. Tady je spy. Dobrý. Jdu k modrým. Hello. Gakol teďka na chvilku odešel. Takže si zasílím reparáky. Ty máš ryby? Co se u tebe nikdy nevšim? Ano. Ale jak na to nejsem zvyklý. Jak má stýky jumpera, ne? To máš ambasádora? Thanks you. Ty jsi za koho? Nakřič! Hej, Gakole? Vnímá Fraps ten? Vnímá Fraps sakra Chroma? Škoda, protože já bych udělal let's play na válku vírů. Jo. Tak to můžu natočit Cam Studiem. Že to můžu natočit Cam Studiem. Ty mám? Kočky, já jdu na chvilku za... Nech toho. Nevím. Spy! Ne. Jak mě to nejde? Nemám ten lepší právě, že? No tak! Počkat, jenom jak dlouho spolu hovoříme. Hovoříme spolu 10 minut, takže tohle video má zatím jenom tak 8 minut. Ježíš Maria. Ty máme u sebe 3 spáje. No budem si pak zahrát multiplayer COF-ko. Jsem zvyklý ještě zabít modré, ne? You are dead man.
Ne, ten náš. Však náš. I'm her weapon guy. Hello. Wow. That spy is spy, man. Chtěl bych najít Francis Justice. Cože? Hej, co? Headshot s nožem. Tady má někdo direct hit, lama. Tady má někdo direct hit, lama, lama. Ne. Mám taky. To počkej, tak já si změním zbraň, dáme si M-ko, dáme si originála na chvilku. Originál je slabý. Originál je slabý. No jo jo. Lepší je Liberty. Ne, to nejde. Lepší je ten ten Liberty. Jo, na sebe vraždí, je to fakt lepší. Přesně. Hello. Je tady nějaký Čech? Jo. Tak ty ne, za kole. Já tu? Jo. Jo. Maty, pojď na Skype. Maty, na Skype. Krávo. Já je tady rasím. Hej, přizvi Matyho. No, tak ho přizvi ještě jednou. No, ona už mi volá. On... Ale... Welcome to the story of Popcorn King. Jo, já pustím popcorna dozadu, aby měli co poslouchat. Flame... Hej, někdo našel flame gun. Ne, to je flare gun. Cože? Ty musíš cvičit na trumpetu? Dar. Počkejte lidi, já si zavolám tomu Matymu. Dar, Maty.
Já budu hrát za Soldiera, to je nejlepší dvojka. Jo, a prosím tě, nemluv prostě a natáčím. Jo? Počkej, ty seš u jakých? No, u vás. Dobrý. A kde seš? Na základně. Tak se podívej. Kde seš? Tady, Maty. Dívej, co mám. No, já to viděl. Spy ve vodě? Red spy in the base! Tady jich je. Cipně! Die in hell! Hello, Pyro. Hello, Nugget. I'm a weapon guy, and this is... Oh, I'm Soldier. Fire, fire, fire. I'm on fire! Já nemám dělat rocket jumpy. I'm go to the pyro. Jej, chybí mě textura Soldiera. Já jsem ve vodě, za pyra. Dívej se, co mám za pyra. Kde seš? Dívej se, co mám za pyra. Hej, počkej, ty máš tenhle meč? Jo, jo. A pak mu tam jenom extra zvíra, pak mu tam jenom to... Ticho buď! Aha, staň! Sakra, klikl jsem vedle. To víte, Mate je hrozný pirát, on nemá PayPal, tak se nemůže kupovat hry, tak se všechny stahuje. Ježišmarja! Fire! Hi everyone, I'm on fire! Fire! Hi everyone! I'm on fire! Fire! What the fuck? Tak já si myslím, že pro tento díl dalšího gameplay z TFK to stačilo. Ahoj. Lidi, jsme tady s dalším TFkem na Achievement Idlu s Urbančíkem. Urbančíkem. Neboli Hugo Urbančíkem. Neboli Toxy. Neboli Toxy 1. Neboli... Nebudeš slyšet. Protože mám, je večer a nebudu to dávat na repráky. Víš? Tak dáme si sadu A. Kde seš? Jo. Tady je tohle Hugo Urbančíkn. Byl Urbančík. A on hraje za toho. Za snipu s lukem.
pak hraje ještě ze skauta a za spáje. Já hraju většinou jenom ze skauta, ze snajpera a za snajpera ne, ze soldiera a za toho. Za pyra. 9. Kde se tam vzal Jerry, kurník šupa? Sakra. Takže si vezmu pro tuhle misi bizona. Vezmu si bizona. Kde seš, já ti zapálím šíp. No šíp. No? A tohle je bizon dobrý. Já jsem říkal, že mám bizona. Jsi ne... Tak sorry. Sakra. Dammit. Počkej, já jdu za toho. Za inženýra. Ale práky k mikrofonu, jsi fakt chytrej. Wow. Já vím, že chceš, aby tě slyšeli, ale když je večer, tak ne. Počkej, proč mám... Akra. Počkej, proč mám základní ten? Proč mám základní výbavu, bože? Ne, já nejdu. Nebo jo. Ne, počkej. Jack, když tak. Já mám taky Jack. Tak za... Gentleman? Jo, a není tam Heavy, je tam Spy. Ne, ty řekl Heavy. Jo. Tak. Pokud to neznáte lidi, tak je tady takový bug na achievement jedlu. A, klak. Vidíte? Ne, už mi to zasubralo. A, wow. Mají tam sentry, no mají. Jdu za spaje. Wow. FPSka jdu dolů. Tak já se s vámi loučím, já jsem vám chtěl jenom ukázat něco, chtěl jsem vám ukázat tuhle vtipnou fotku, tak se mějte, čau.